Jako já, určitě víte, že jste se bohužel dostali do Ravenholmu. To však není to nejhorší. Kombajn některé sledovali a jsou tady. Thank you.
Johne, Johne! Jak já se bál, že už si to nepřežil. Jak u tebe vybouchl ten granát. Byl jsi potom bezvědomý. V části City 17, kdy jsme zrovna bojovali nás nepřátelský kontakt, tedy odvést pryč. A však ta zatracená voda. Nepamatujeme si nic z předchozí doby a taky jsme neznali okolí City 17. Dojeli jsme na tohle zpropadené místo a došel nám benzín. A to ani nevíš, co je všude okolo. Dojeli jsme sem i s Michaelem, ale ten už odešel hledat pomoc. Nebo alespoň benzín. Bojoval jsi skvěle a tak si myslím, že pomoc klidně najdeš. Vybavil jsem tě baterku a helmou, aby na tebe moc nemohl jet krabové.